Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa z nové série Open Transport Tycoon Deluxe, neboli Open TTD. Budeme hrát s českými grafikama, s městem z Plzeňského kraje, no a jdeme na to. Tady to všechno vidíte, jako máme velikost mapy, generátor krajiny, množství měst, typ krajiny, datum, množství průmyslu. No jdem na to. Já mám takovou radu, pokud někdo znáte Open Transport Tycoon Deluxe a budete a chcete ho hrát, tak začínejte většinou z letadly. To je taková rada do života. A jdem na to. Ještě kdyby se to tak načetlo, bylo by to super. A nebo taky ne. Máme tady docela hned velký město. Kde by jsme mohli začít s nějakýma tramvajema? Dobře, hned z letadly začínat nemusíte, ale je to taková fajn rada do života. Jdeme na to. Tramvajové tratě. No, tady dám hned zastávku. Bude se to točit ve vozovně. Pak dám zastávku. Sem, tady by nebyla špatná zastávka, jakoby dole, pak tady, a nakonec, tady. Nevím, jak uděláme točnu. Asi my tady budeme muset zbořit jednu tu věc. Tady to trochu uboříme. A budete vzít tudy. Pěkně takhle. Přes tuto. Tak. Kde by nebyly koleje, tramvaj by se nám zastavila. Až sem, pozorně. A co si koupím? Vzhledem k tomu, že únor 1975. Dáme tam té trojky. Sem, Terešov střed, Terešov jih, Terešov výšina, až Terešov západ, jet. Doufám, že nám to bude něco vydělávat. Takže teď jdem už na ty letadla, ale seznam měst, Kařízek. Ten je docela plochej, tady by mohlo jít postavit letiště docela snadno. Tramvajové tratě, stavba letiště. A něco si to musíme rozbombardovat. Dobře, tak dáme velké letiště. Tak, to by bylo. A pak dáme teda zase seznam měst. A do Litohlavy. Jak to je tady? Jo, tady by taky šlo letiště. Kdyby to šlo ubořit. Bylo by to fajn, šlo to ubořit, dali nám povolení. Tak. Koupíme si nějaký letadlo. Ale my si budeme muset půjčit. Tak to by nám mohlo stačit. Nová letadla. Toto nevypadá špatně. Jet sem. A
kuchařísku sem. Spustíme ho. Mám nový mikrofon. Tak. A ještě... Tady bychom mohli dát třeba autobus. Počkat, já bych si tady mohl... Jo, ale už to začíná docela vydělávat. Takže tady si dáme... To, že jsem minusu, neřešte. Tady si dáme skupinu tramvaje. OK. No, vidíte, už to vydělává. A tady dáme bus. A ten bude jezdit takhle. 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 Já už na to nemám prachy. My to musíme totiž ubořit. A tak. Jo, super. Může mi někdo říct, kde se to tu vzalo. No, zkusíme si je trošku podplatit. Tak. Což nepomáhá. Takže to je pěkně v kelu. No. A oni by teoreticky to mohli brát nějak rovně. Jo, to by šlo. Dobře, ta trasa není nějak úplně dokonalá. Zase budem namlouvat. Ne, prostě mi nevydá to povolení. No nic. Já jsem tady nepostavil depo. No nic, jdem na to. Takže co pak nám tady bude jezdit? Dáme se tady cestující filtraci. Dáme si tady Ikarus. A ten nám bude jezdit kařízek. Kařízek střed. Kařízek západ. A letiště kařízek, kde dáme přeložit. Pustíme ho. Tak. No a jdem se podívat, jak nám vydělává ta tramvaj. Kolik je tady cestujících, nic moc. Tady taky ne. No jdem se podívat na to. Ne, dáme si tady ještě novou skupinu, kterou si pojmenujeme. Bus. Babiš. Bus. OK. A to si dáme tam. Teď se jdeme podívat na tu tramvaj. Takže. Jak je plná. Dva cestující, to málo. Tady jenom 4%. 23, to už není tak špatný. 69, to ujde. No to už je lepší. A ono to půjde. Ono to půjde, ona zas tolik neprodělává, tak proč to tam nenechat? Časem, až se to město rozroste, vidíme, že se rozrůstá co 25 dní, což je docela dobře. Jak vydělává to letadlo? Jo, tak to vydělává pěkně. Ten autobus, jo, ten už se taky rozjel. Dobře. Takže jdeme dál. Co bychom tady tak mohli ještě udělat? Třeba nějaký vlaky.
třeba nějakou lokálku. Omlouvám se za zvuk, ale tady mám prostě takový divný kabely. Takže. Tady jsou Litolavy, tam bychom taky mohli něco svážet. Ale na to teď kašlem, protože tady... Jo, a to není špatný nápad. Kolik je tady cestujících? Málo. Kolik je tady cestujících? Víc. Takže to určitě bude někam jezdit. Klambava, kolik obyvatel má Klambava? Málo. Jo, dobře, takže tady si uděláme takovou menší lokálku. Ale fakt jakože menší. No. Prostě si tady uděláme lokálku Litohlavy, Ejpovice, Podmokly a Skomelno. Možná bychom to mohli udělat ještě z Kamence. Ne, na to kašlem. Málo obyvatel. A dáme tam 60 koleje. Takhle. No. Tak nějak postavíme si tunel. Tak to můžeme dát dolů, úpravu krajiny. Jo, a sem si dáme ještě depo. Sem. A vidíte, že to depo není kompletní, takže tady si dáte doplňující sprinty pro depa. No a dáme si to takhle. Tak. Krása. Já si tady zvednu mikrofon. Takže. Tady si dáme tunel. A tady údolím pěkně si to tady povedeme. A trošku si to přiblížíme. A jdeme na to. Víš, jak to tady vést, aby to bylo v těch Ejpovicích. Tady si můžeme. Tak to jsem nechtěl. Tady si můžeme schodit to. Nebo taky ne, že ano. Musíme se půjčit. Mám málo baterky. No to nevadí. Tak. To bude tak těžké, protože to je strašně daleko tuto. A to nějak dostavíme, věřte mi. Jo, neptejte se, proč tu dělám most, jen tak pro efekt. Jak to tady prostě povedem? Kopce, ne kopce. Jsem nechtěl. Jo, pes, máme do 8 milionáří. Jasně vedle.
Ne, já jsem fakt dal okej, jo. Dobře, tak tady ten most ale udělat musíme. Dáme sem trámový. Ach jo, tak se toho trochu přiblížíme. Tady to uděláme trochu jinak. S tím mostem. Prostě zvyklý být většinou při těch hrách sticha, ale tak když už jsem dostal nový mikrofon, konečně. Kde je tam ta trať? Aha. Jo, tak tady jsem to nedomyslel trochu. No, tak to tady nějak spojíme. No, jinak to nejde. Teď jsme říkali podmokli. Tam je sice strašně málo obyvatel, ale já do toho ty peníze investuju. Třeba se to někdy i rozroste. Dobře, tak mi nevydala povolení, no. Teď ještě, aby mi... Ajajajajaj. Ne, máme ho. Máme to tam. Jsem celák. Takže teď spojíme nějak tuto. Tak první nápad se pouští do téhle lokálky. No, snad nám bude aspoň něco udělat. Se budeme aby spíš neprodělával, když to byly bývalý vlečky, toto všechno, věřte mi. Třeba někdy časem to smažu. Musíme se půjčovat. Ale víte co, zjistíme to. Tady to spojíme. To spojíme, nevedeme úplně dopryč. Vlaky nemáme. Jo, ty nám docela vydělávají. A to letadlo. Dobrý. Dobře, tady dáme tady tunel. Pozor, jak
tam řeky. Omlouvám se za ty zvuky. Tak jenom prozvonit nebo zavolat? Je Martine, Martine. Haló. Natáčím. Takže omlouvám se za to ty blbý řeči. Ne, nebudu říkat blbý řeči, protože bych dostal pohlavek. Nebo rovnou přes. Nebo rovnou přes držku. Tady i povice dolejzací služba. Tak my můžeme. No, už sedíme v autě a vyrážíme. Jo? Dobrá, mám i chlebičku, veko, něco na chlebičku, že můžeme udělat. Co tady postoje? Jo, takže dobrá, chlebičku, ale ka... Nemám tě rád! To je takový, když máte doma ty chuligány. Matínko, ale tam jsou ocelánový dětky, jo? Já vím, tak nechápu, proč to dáš na mě, když víš, že natáčím. Já to stačí sem. Já to jsem to na mě Tady jsou vtipné poznámky, ale pravděpodobně to tam taky uslyšíte, takže vám to nemusím říkat. Takže teď nějak spojíme ještě ty formy. Asi to vem, nevím, jak to přes to líšnou. Něco tady spojíme. No, ale bude to porod. A velký. Jo, už to začíná. Říkám vám, nenatáčíte nikdy v autě, zvlášť když jedete s chuligánama. Jako kdybych běžně někoho vozila. Ne. A... ne, nenatáčíte nikdy v autě, říkám vám, nedělejte to. A... fuck. A ještě nejezděte s chuligánama. Za chvíli tohle video fakt ukončím.
to taková první naše jakž tak štrať. Já tady musím ty kuligány kopat na sedačky. A dá se tady nějakou 810 asi. Určitě. Se desítku si tady dáme s bafíkem. A ještě jednou. Já jsem ji nekoupil, co ho nekoupil. Celá hezká soupravička, co myslíte? Jo, aha, on je bez příkazu. Takže sem. Pak jest. Najdi to. To je tak daleko. Sem. Pak. Sem. Sem. Mám se na to kouknout. Dobře, dáme to do toho. No dobře, jinak. Tímhle bych zakončil. Tímhle pohledem bych zakončil. Já jim otáří se. Tímhle tím pohledem bych zakončil dnešní natáčení. Doufám, že se vám to líbilo. A ahoj.